Čau, vítejte pod Potítkem u podcastu Na potítku. Připravili Daniel Zezula a David Jirsa, který také pořad moderuje. Čau, takže tentokrát vítejte audiovizuálně, nejenom audio, u dalšího díla Na potítku, ale tentokrát to nebude jenom můj monolog, ale budem se bavit. Je tady můj kamarád Michal. Čau, já se jmenuji Michal a budu si tady s Davidem dneska povídat o avantgardě. Ano, ano, on je to vystudovaný filozof a taky se vyzná velice ve výtvarných uměních, ale není to literární vědec, takže toho nebude vědět za stolik, aby mě třeba zahanboval, ale i to se nejspíš může stát. Takže na potítku jsme se teďka v nějakých 4 dílech bavili o různých avantgardních směrech a o českých variacích avantgardy. A teďka bychom to chtěli probrat trošku neoficiálně, řekněme, formou rozhovoru a s někým, kdo třeba se mě bude moc zeptat, pokud nebude rozumět něčemu, co jsem řekl, protože samozřejmě ta zpětná vazba u těch videí na potítku chybí. A taky to nebudeme stříhat, takže těch přeřeků a vycpávkových slov tady bude spousta. To nám musíte odpustit, berte to, jako kdyby to bylo zkrátka rozhovor v rádiu. A je to samozřejmě improvizované, nemáme žádný scénář připravený. Takže hnedka v prvním díle o avantgardě se mluvil o tom, jak bychom vlastně definovali avantgardu, co je avantgarda, nebo jaký je rozdíl mezi avantgardou a modernismem. Takže, Michale, co třeba podle tebe, co ti vyskočí jako typický směr představující avantgardu? Tak například surrealismus. Mm-hmm. Rozhodně surrealismus, ale surrealismus je vlastně až úplně poslední fáze avantgardy, že? Po surrealismu už žádný další avantgardní směr nepřišel. A co třeba ještě před ním bylo? Tak nějaké ty izmy všechny možné. Pokud si to vezmu například z hlediska toho uměleckého, tak určitě. Se mi vybaví například postimpresionismus, kde se ty formy rozplínají čím dál více. Jo. A postimpresionismus, to jsou kteří autoři třeba? Ve výtvarném umění teda. Tak vlastně první byl Paul Cézanne, který začal s tím rozkladem, který vedl až dále ke kubismu. Jasně. Cézanne. A Cézanne je podle tebe avantgarda? No, myslím si, že by se tam dal řadit, že už je dost pokročilý vlastně v... No, řeknu to jinými slovy. Myslím si, že Cézanne už posunul tu uměleckou formu, to vyjádření o dost značný kus na to, aby se o něm dalo říct, že už je avantgardním umělcem. Dobře, takže ty jsi řekl důležité slovo rozklad. Tady rozhodně se dostáváme k prvnímu znaku avantgardy, že? Protože u moderny tam pořád ještě funguje ten princip mimesis, že zkrátka nápodoba skutečného světa. Ale přesně jak jsi říkal, u Cézanna začíná rozklad, on u Muncha už je taky hodně patrný, že jo? Nějaký ten rozklad zobrazované skutečnosti. A my se můžeme dohadovat o tom, jestli expresionismus je nebo není dostatečně rozložený na to, abychom mohli tvrdit, že to je avantgarda. Ale taky jsi zmínil kubismus. Jo, u kubismu tam už jakoby nemá smysl diskutovat o tom, jestli to je nebo není avantgarda. Kubismus už je čistá avantgarda. Protože jak se projevuje kubismus ve výtvarném umění? V tom se ty vyznáš líp než já. Tak co můžeme vidět na první pohled na obrazech je, že vidíme objekty, které jsou zobrazované z více úhlů najednou. To znamená, že už tam nehraje roli nějaký realistický pohled, ale je tam určitá syntéza možných perspektiv nebo pohledů. Mm-hmm. Dobře, takže ale pojďme se říct, že nejdůležitější je řekněme u kubismu rozložení reality na geometrické jevy, že? Určitě, přesně tak. A potom ještě znáš obraz Akt sestupující ze schodů? Od Marcela Duchampa. Přesně tak, od Duchampa. A tam se děje něco dalšího, že jo? Protože tam nejenom, že by to bylo rozložené na geometrické útvary, a tam se vlastně i mění způsob zobrazované skutečnosti, že? Protože co on vlastně Duchamp dělá u aktu sestupujícího ze schodů? Tak tímhle s tím obrazem zrovna znázorňuje pohyb a člení ho na nějakou sekvenci jednotlivých obrazů. Přesně tak. A vytváří dojem nějakého pohybu v jednom, statickém obraze. Přesně tak, jo. Další důležitý aspekt avantgardy. Na potítku jsem mluvil o tom,
že pro avantgardu je důležitá intermedialita, že? To znamená jakoby propojování různých uměleckých žánrů. A tady ten Duchampův akt, ten je v tom jako naprosto přelomový, protože že jo, sochařství nebo výtvarné umění, to je umění, které je prostorové, ale které jako není časové. Že? Časová je třeba hudba nebo literatura. Kde ty máš obraz, na který prostě existuje, kde se na něj koukáš. A pak máš hudbu, kde prostě běží nějaká skladba, kde se po sobě střídají tóny. Nebo máš báseň, kde čteš slova. Že? Nemůžeš jakoby... Jo? Báseň je úplně typický případ časového umění, protože ty nemůžeš ty funkce básně používat staticky. Jo? Ty prostě nedokážeš třeba udat rým tak, aby to bylo statické. Ty prostě musíš říct nese a potom v lese. Jo? A tohle se avantgarda snaží změnit. Jo? Takže další znak avantgardy, kromě rozkladu, by byl, řekněme, přenos různých druhů umění na jiný formát nebo na jiné médium. Určitě. Jo, takže tohle je taky důležité. No a s avantgardou se taky pojí další věc. Moderní umění, tam platí termín estetická autonomie. To určitě znáš. Co si představíš pod pojmem estetická autonomie? Tak myslím, že by to mohla být samostatnost toho díla, například jednoho, i když to by se asi dalo popsat i jinými termíny, ale zároveň si myslím, že by to mohla být jakoby samostatnost estetického pohledu na tu věc. To znamená, že to nemusí, dejme tomu teda plně zobrazovat skutečnost, jak jsi zmínil ten princip mimesis, ale jde prostě o to, aby se to člověku líbilo, ať je to, co to je. Přesně tak. Jo, ať se to líbí, ať je to, co to je, a ať to nemá žádný... Jo, ta autonomie, samostatnost, to znamená, že tam jde jenom o tu estetiku. Ale že to umění už nemá mít žádné jiné přesahy. Třeba politické. Jo? Ono, dneska se nám to nemusí zdát jako jasná věc, ale až do začátku moderny, až do 19. století, tak umění mělo mít, že vždycky nějakou služebnou funkci. Ať už výchovnou, nebo politickou, nebo nějakou jinou. A... moderna, ať už Baudelaire, že jo, nebo impresionismus, ty přišly právě s tou estetickou autonomií. To znamená, že umění má zkrátka být jenom umění. A tohle avantgarda velice ostře napadá. Jo, oni nazývají ten modernistický pohled, omluvám se za svoji francouzštinu, že? L'art pour l'artismus, to znamená umění pro umění. Jo? To znamená, to je napadnutí přesně té estetické autonomie, o které jsme mluvili. Že to umění má být prostě jenom an sich o sobě. Já teďka úplně nevím přesně, jestli se vyjadřil, jak jsi chtěl, protože ty jsi řekl, že avantgarda napadá to, že umění by mělo být pro umění, ale ona to právě jako s tím přichází, ne? Ona, tohle paradoxně... Není to tak. Okay. To, ten výraz umění pro umění se dneska používá hanlivě, že jo? Určitě, pro nějaké nízké, samoučelné věci. Pro samoučelné věci. A paradoxně my takhle označujeme díla, většinou díla, která bychom považovali za avantgardní. Jo? Takže pokud Duchamp tamhle vystavil záchod a řekl, že to je umění, tak dneska, kdyby to někdo udělal, a samozřejmě se to děje, podobné pokusy, tak my bychom ignorantsky mohli říct, že to je umění pro umění. Ale paradoxně avantgarda byla ta, která přišla s kritikou tohle konceptu. A samozřejmě paradoxně je to, že se to převrátilo, že my dneska už umění pro umění nazýváme avantgardu. Ale oni, tam jde o něco jiného, protože oni právě napadli to, že má být umění pro umění a avantgarda přišla s tím, de facto se vrátila k myšlence, že umění má právě sloužit společnosti a sloužit politice. Že? Takže ne, že má být prostě jenom samotná báseň nebo samotný obraz, která má působit esteticky, ale avantgarda zároveň říká, že umění má sloužit politice. Jo? Vezmi si expresionismus, ten byl velice proválečný. Futurismus taky. A s čím máme spojený futurismus? V Itálii a v Rusku. Určitě s fašismem, s nějakým pokrokem technologickým. A tak přesně dále. Tak, fašismus rozhodně. Že? Futurismus podporoval fašisty. No a komunismus, teda futurismus zase v ruský máme spojený s komunismem. I když potom samozřejmě Stalin z kolenické křídlo řeklo, že to je zvrácené umění a futurismus zakázal, ale ve svých počátcích byl futurismus komunistický. No a v Čechách, když si vezmeš, kdo byli čeští významní avantgardisti, Starige, Nezval, Toajen, Štýrský, jo. Co byli oni jakoby světonázorově zač? No, tak demokrati? To ti nepovím. To byli komunisti všechno.
A česká avantgarda, surrealismus, poetismus i proletářské umění vycházelo z marxistického učení. Poetismus se od tohle potom oprostil a pro něj už ten komunismus nebyl tak důležitý, ale u proletářského umění to vlastně mělo sloužit k tomu, aby přišla revoluce. No, proletářské umění mělo vlastně vyburcovat dělinky k tomu, aby se vzbouřili proti těm kapitalistům a vyšli na barikády a začali střílet. A potom další věc spojená s tím, co jsem řekl, s avantgardou jako takovou, takže v syntaxi by to byl doplněk, tak je radikalismus. A nejenom politický radikalismus. Jo? Třeba, jaký je podle tebe názor avantgardy na tradici? No, tradice je něco, co vlastně je překonatelné a co je vhodné překonat. Jo, ještě vyhroceněji bychom mohli argumentovat. No, Devěcil, česká avantgarda, pro ní žádná tradice neexistuje. Že starý svět zaniknul s válkou první světovou a teďka my jsme udělali radikální řez a začínáme tvořit úplně nový svět. To mi hodně připomíná třeba rysy toho futurismu, který vyloženě se taky o tradici nestaral, ba dokonce klidně by ji vyhladil jenom proto, aby rychleji přišlo to, co teprve má přijít. Přesně tak. Ruští futuristi volali, že Puškina a Dostojevského svrhávají sparinku současnosti, že by se utopili a už se s nimi nikdo neobtěžoval. Já bych se ještě chtěl vrátit k té myšlence autonomie umění. Mm-hmm. Pokud si říkal, že avantgarda jako směr to umění pro umění napomenula a zase řekla, že by umění mělo být pro nějaký účel a nejen pro umění, tak v které fázi to umění pro umění vzniklo? Protože bylo to už v moderně teda. Protože mně přijde, že do moderny a v rámci moderny mělo ještě umění právě tyto praktické funkce. Jako ten termín umění pro umění, ten zprofanovala avantgarda. Nebo aspoň dala mu ten negativní nádech. Jo? A protože oni zkrátka říkali, že to je umění, který je jednak elitářský, že tomu rozumějí prostě jenom ti profesoři a odborníci a že to nedá nic normálním lidem. A že takovýhle umění už nikomu neslouží. Jo? Že prostě to je jenom nějaká forma nějaké duševní masturbace. Jo? Že zkrátka oni tam přijdou a hledají v tom někde složitě ukryté ty významy a snaží se postihnout estetickou funkci toho umění. Ale když tam prostě přijde člověk, který je od 8 do 6 v továrně a potom se chce... K čemu slouží umění, že jo? Jeden z druhů umění je i zábava. Jo? A ten takovýhle člověk, který se chce prostě tím uměním pobavit, tak z toho umění pro umění už nic nemá. Nic mu to nedá. Jo? Takže avantgarda právě chce tohle překonat tím, jednak, že to umění bude angažované a taky tím, že bude jednoduché. Jo? Že bude srozumitelné prostému člověkovi. A tady opět možná vidíš ten paradox toho, proč jsi pozastavil nad tím umění pro umění. Jo? Že avantgarda zkrátka, my ji dneska už vnímáme tak, jako avantgarda vnímala to, proti čemu ona bojovala. Jo? Přesně tak, když se řekne avantgarda, tak vidím boření tradic, případně i rozklad, ale tady už to začíná být naopak zase konstrukční tendence. Přesně tak, jako my u avantgardy, já už jsem o tom opět mluvil na potítku, tam je zásadní problém ten, že avantgarda to strašně moc tvrdí v teoretických statích, ale potom to praktické dílo, umělecké, ať už básnické nebo obrazové, tak to potom vypadá úplně jinak. Opět mluvil jsem o tom, že ta literatura by měla být jednoduchá a všem srozumitelná, avantgardní. A dneska už víme, že to tak není, že? Samozřejmě jsou výjimky. Pokud si čteme Město v slzách od Seiferta, tak ta poezie je skutečně psaná tak, aby tomu rozuměl i dělník. Že tam nejsou žádné komplikované metafory, tam nejsou skoro žádné metafory, že? Nebo nějaké tropy. Tam zkrátka jenom on popisuje nějak tu realitu toho dělnického života. Ale když se podíváme třeba na to zmíněného Duchampa, ten obraz sestupující ze schodů, akt sestupující ze schodů, tak už bychom to možná dneska nazvali umění pro umění, že? Ještě mě zajímá jedna věc, teď nevím, jestli je to úplně relevantní pro díl, ale říkáš, že avantgarda, teda z dnešního pohledu se může jevit, že ta díla jsou nesrozumitelná, nebo teda nějak rozložená, nebo dekonstruovaná, když to řeknu termínem. A zároveň, ale v tom směru se byla ta tendence dělat ta díla jako jednoduchá a srozumitelná. Tak pokud se v tom směru objevují takto protikladná díla,
Tak jak potom můžeš vymezit avantgardu? To, jak vymezit avantgardu, je samozřejmě diskuze, která se vede už 80 let. Trošku vím, že ti tím nahrávám, že je to tvoje sféra zájmu, ale jasně. Nevím. Odpověz podle toho, jak myslíš. Jako tady ten protiklad srozumitelnosti a naopak nesrozumitelnosti vyplývá z toho, co už jsem zmiňoval. Z toho, že jinak vypadaly avantgardní manifesty a jinak vypadala skutečná produkce. Protože pokud chceš, aby ti vzniklo umělecké dílo, které se, řekněme, zapíše do historie, jako jsou avignonské slečny, jako je akt, jako literární díla, jako je pásmo a tak dále, tak do takového díla zkrátka umělec musí vložit něco speciálního. Nemůže vzniknout nějaké prostě simulákrum, jo? Nemůže to být něco tak jednoduchého, že už prostě 10 let na to by takovýhle básník dokázal napsat úplně každý. Jako tohle bylo původně třeba v tom českém prostředí, to byla jedna z premis avantgardy, jo? Že budeme dělat takové umění, které může dělat každý a které pochopí každý. Ale kdybychom to vzali do praxe, co by z toho vzniklo? No, vzniklo by z toho jednoduchá věc, kterou by nikdo ani nepovažoval za umění, protože by to dokázal každý. Přesně tak. Jo. Takže oni jakoby 2-3 roky ty český avantgardisti zkoušeli tvořit takovýhle umění, ale pak zjistili, že zkrátka buď budeme dělat umění pro umění, anebo budeme dělat něco, co se vůbec nedá nazvat uměním. To byl jeden z jejich záměrů. Jo? Oni říkali, že zrušíme umění a že umění splyne se životem. A chtěli toho docílit tak, že budou jakoby používat ty postupy, jako které máme spojené s lidovou zábavou. Takže naivní básně, nějaké ty motivy, jako je cirkus, hudba, jazz, jako populární hudba v té době, myslím. A stejně tak třeba sport. Taige prostě píše, parafrázuju, že pro něj je úplně stejné umění, když fotbalista střelí gol z 30 metrů, jako když Nezval napíše báseň. A když se nad tím zamyslíš, tohle možná platí, ne? Jako... Tak určitě je tam potřeba vysoká míra schopnosti, určitá vzdělanost, určitý trénink. Ale přesně samozřejmě tak. Musíme odlišit ty sféry zájmu, že jo? Není to to samé, je to nějaký tělesný výkon versus intelektuální výkon. A když se nad tím zamyslíme, já vím, že ty asi nejsi úplně fanoušek sportu, ale jako hodně dobrý gól ve fotbale nebo nějaký úder v tenisu, má estetické kvality, ne? Určitě. Ty záleží na tom, čemu je přiřkneš. Jestli řekneš, že je to to tělo, jak se hýbe, nějaký soulad v tom, to už můžeš potom asi členit hodně různorodě na základě čeho řekneš, že se ti nějaký děj vůbec líbil. Jo, tohle je podle mě teďka, neříkám nic normativního, tohle je jenom jako můj nápad, že jak vlastně o co víc je umělecky hodnotnější obraz, než jako nějaký sportovní výkon. Umělecky i esteticky. Co je funkce umění? Já vím, že tohle je strašná otázka. To, co určíš, že má být funkce umění. Takže co bychom dali dohromady? Tak dejme tomu, že estetická funkce tam určitě musí nějaká být. Musí se nám to líbit. No, tohle jednou řekla u zkoušky Šaldova studentka, Šal odpověděl, zařval, kurvy se musí líbit, ty náno, vypadni. Tak to pak můžeš odlišit uměleckou a estetickou hodnotu. To znamená, že dílo může být hodnotné, i když není hezké. Například zmínil si ten Duchampův pisoár, že když vystavíme pisoár, tak asi na tom není nic moc hezkého, ale pro to umění to tehdy bylo tak objevné, že to má neskutečnou hodnotu. Že? Naopak některé obrazy, které se nám můžou líbit, tak mají uměleckou hodnotu prach s prostou žádnou, protože to třeba kýč. Tak já se chytnu toho Duchampa a to jeho fontány, protože tohle je taky zajímavý paradox toho, co avantgarda říká, co potom skutečně produkuje. Protože, abychom to vysvětlili, Duchamp tuším v roce 1916 v New Yorku v jednom muzeu vystavil zkrátka škebli záchodovou, dal na ní nálepku, podpis a tím se z ní stalo umění. Jak je to možný? Jak je možný, že Duchampova fontána je dnes braná jako zlom v dějinách umění? Protože si Duchamp jako první uvědomil, že může zkusit vystavit objekt, který vlastně vůbec není umění. Zkusil udělat to, že jenom proto, že je umělec, nebo že ho tak ostatní chápou,
Takže vzal prostě běžný objekt a nazval ho dílem. Respektive tam možná hraje roli i to, že on nazval ten pisoár Fontána. Hmm. A teď můžeš už chápat tu změnu názvu jako nějaký zásah. A už jenom tenhle ten maličkej zákrok, tenhle malý záměr brát jako nějakou uměleckou hodnotu. Tohle je zásadní, co jsi řekl, jo? Říká se tomu signace. Ve chvíli, kdy ty postavíš to dílo na nějaký ten piedestal a dáš na to nějakou nálepku, tak najednou z řadově vyrábeného výrobku se stává umění. Aha. Na druhou stranu, jak jde tohle dohromady, s tím nějakým kolektivismem a s tou užitečností pro všechny lidi. Na jednu stranu jo, protože on vezme řadový výrobek a povýší ho na umění a zároveň to je něco, co dokáže skonzumovat úplně jako jakékoliv publikum. Teďka jo? Prosím tě k tomu kolektivismu, jak si to myslel teďka? Říkáš kolektivismus? Kolektivní umění to znamená, že je určené pro všechny a tvoří ho všechny. Mm-hmm. Že umělce může být každý. Takže ten avantgardní záměr, aby právě umění bylo jednoduché. Mm-hmm. Každodenní vlastně. Přesně tak. Jo, zase to je ta idea toho, že to splyne se životem. Mm-hmm. A že produkovat umění bude moc každý. A prostě stejný umělec bude fotbalista jako Švec, který vyrobí dobrou botu. A že tohle všechno bude součástí umění. A že tímhle, že oni úplně potřou to umění pro umění. Jo, že právě to umění bude užitné a bude ho schopný vyprodukovat úplně každý. Jo? Umění jako modus vivendi, jo? To znamená způsob života. Na druhou stranu tady proč jsem o tom vlastně začal mluvit? Tohle by mohl udělat každý, že by vzal tu fontánu a vystavil ji a udělal z ní umění. Ale kdybych já teďka šel tady do Olomouce na hlavní nádraží, na záchodě tam urval škebly a postavili doprostřed nádraží a řekl bych, že to je umění, psal by o mě někdo za 60 let, že jsem udělal tady ten velký přelomový umělecký krok? Rozumím. I kdybych byl první, kdo to udělal. Kdybys byl první? Mhm. A kdyby se to dostalo do povědomí okolí, kdybys byl vlastně Duchamp sám, tak si myslím, že by se to to je ono, kdybys byl Duchamp. Ano. Já nemám ve světě umění žádné jméno, takže kdybych to udělal, tak bych byl jenom vandal a blázen. Mhm. Ale protože Duchamp byl už slavný výtvarník, tak on tohle mohl udělat. Tak abych byl teda přesnější, tak nemusel bys být Duchamp, ale musel bys být jiný umělec, který to jako první udělá. Přesně tak, musel bys být jiný umělec. A tady opět nám jako dostává na povrch další z těch protimluvů avantgardy. Prostě není možné, aby umění tvořil kdokoliv. Umělec vždycky musí být nějaká individualita. Pro zajímavost, neměli oni sami strach, avantgardisti, že zanikne nějaký kult génia nebo nějaké jako význačné umění, když budou tvořit všichni? Ne, tohle byl jejich právě záměr. Jo. Ale patřilo to teda mezi ty prvotní záměry, o kterých pak zjistili, že nejdou úplně naplnit smysl úplně. Dobře. Jo, přesně právě Taige píše v manifestu poetismu v prvním, že zkrátka nebude géniu. Jo, že on přesně, on nebudu citovat, budu parafrázovat, protože to nevím z paměti, ale on říká, že by bylo urážkou tvůrců nazývat je géniem a dělat z nich, teďka už cituju, protože tam bude zprosté slovo, dělat z nich vševědoucí kretény. Jo, kteří jenom extaticky mají otevřené oči a produkují to, co jim nějaká metafyzická síla ukázala. Mm-hmm. Jo? Že další znak avantgardy je materialismus, že jo? Odklon od všeho duchovního a zkrátka jenom nějaká návaznost na ten materiální svět. Přesně tak. Tak. Mimochodem, když jsem říkal, že hlavním úkolem avantgardy bylo vlastně zrušit instituci umění, jak bys teda řekl, nakolik se jí to podařilo avantgardě? Samozřejmě víme, že umění nezrušili, protože to umění existuje. Tak některé směry k tomu neměly úplně daleko, například dadaismus. Mm-hmm. Kam se, myslím, řadí i Duchamp. V jedné fázi určitě. No. Tak. A trošku bych to přirovnal k současným performerům. Jo, já teda nechci to nějak dehonestovat, nějak to schazovat. Mm-hmm. Ale myslím si, že k tomu mají blízko tím, že vlastně můžou udělat první nápad, který jim přijde do hlavy a můžou něco realizovat, co je pouze neotřelé nebo jiné a už je to chápáno skoro jako umění. Mm-hmm. Jo, takže. Ještě jinak položím tu otázku. Asi nejslavnější světový teoretik avantgardy, Petr Bürger, možná to jméno znáš z výtvarného umění z dějin, tak ten jakoby formuloval hlavní cíl avantgardy zrušit instituci umění. Nakolik se tohle avantgardě podařilo? No, myslím si, že v důsledku vůbec. V důsledku vůbec.
Ale teď si přece mluvil o těch performerech, kteří vydávají za umění něco, co vlastně z tradičního pohledu by umění nešlo. Teď teda ještě se ti zeptám, co myslíš přesně zrušením instituce umění? To znamená, že už nikoho nemůžeš označit oficiálně jako umělce a oficiálně myslím, že mu nemůžeš dát titul třeba MGA jako magistr umění. Ne, spíš řekněme rozostření hranic mezi tím, co je umění a mezi tím, co je zkrátka lidský život běžný. Ještě jednou prosím tě zopakuj otázku, teďka jsem se trošku zamotal. Jo, snaha avantgardy je zrušit umění. Ano. To znamená, že umění splyne se životem. Jo, zrušit instituci umění. Jo. A jestli se jí to podařilo. Aha. To si myslím, že je otázka i na to, co teda v současnosti avantgardy v té době, co teda pokračovalo za nějaké oficiální umělecké instituce, když to řeknu hloupě. Instituce, ale je to tak. Pokud byla nějaká akademie umění a produkovala další lidi, kteří byli jako profesionálně vyučení malíři, sochaři, tak pořád si myslím, že tu instituci nemohli zrušit a i kdyby se jim to povedlo, i kdyby se teda povedlo avantgardě kompletně zrušit nějaké oficiální umělce, tak pořád mezi jejich díly bude takový kvalitativní rozdíl, že si prostě řekneš, tak tohle už je spíš umělec a toto je teda výtvor běžného člověka. I když pěkný, ale není to umění. Asi jo, no. Samozřejmě ta otázka je strašně těžká, kde sám Bürger, jakožto nejslavnější avantgardní teoretik, i vlastně revidoval svoji odpověď není. Dobře, Bürger píše teda, hlavní úkol je zrušit umění a dodává, z toho vyplývá, že avantgarda naprosto selhala v celém svém poslání. Protože dneska zkrátka umění existuje úplně normálně dál. Ale o nějakých 10 let později Bürger tenhle názor revidoval a řekl, že do jisté míry avantgarda přece jenom uspěla. Proč? Protože se jí povedlo naprosto otřást naší představou o tom, čemu budeme říkat umění. A teďka opět se dostává zpátky do hry to, že avantgarda sama nazývala modernou umění pro umění a my dneska nazýváme umění pro umění avantgardu z větší části. A pravda je, proč tomu tak je? Protože my dneska už, pokud nejsme skutečně odborníci, tak my nemáme šanci poznat ve výtvarném umění, co je a co není umění. Je to tak? Pokud zkrátka máme nějaký suprematismus, nějaký černý čtverec na bílém pozadí, tak asi obecný úzus mezi vědci je, že to je umění, dokonce kvalitní umění. Ale my z dnešního pohledu už nemáme šanci poznat, že to umění je. Jasně. Jo, tam hraje roli určitě několik faktorů. Samozřejmě i to, že když člověk běžný přijde do galerie a vidí dobře udělaný obraz, který nepůsobí kýčovitě levně, tak si řekne, jo, tohle je umění, když třeba nevím, jak si stojí na tom žebříčku umělecké hodnoty, jak by to třeba nějaký kritik hodnotil, ale pozná to, že jo. Pak jsou takové ty rozostřené okraje, což je právě třeba ten směr performerů, nebo dejme tomu dadaismus v té době. A tam to rozhodně rozostřené je a vždycky bude, že jo. To nemůže poznat snad ani sám pan profesor někde na univerzitě, protože to přece není vytesané někde do kamene, co je umění a co ne. Přesně tak. Jo, o tohle mi jde, ale ono dneska už to vypadá jako samozřejmost. Ale prostě ještě na konci 19. století bylo úplně jasné, co je a co není umění. Jiné, o čem se dalo diskutovat, bylo, nakolik je to umění kvalitní. Ale avantgarda asi přeci jenom znamená největší zlom v dějinách umění. Protože avantgardě se skutečně podařilo narušit jakoby funkčnost umění jako instituce. A přesně to, o čem jsme teďka mluvili, tak je asi zásadní zcela přínos avantgardy. Protože avantgardě se takovým dost destruktivním způsobem podařilo vlastně otřást povědomí lidí o tom, co vlastně je a co není umění. Takže avantgarda do velké míry uspěla. Jo, možná si postřehnul třeba ten pokus, že teďka nedávno tuším, že vzali nějaký obraz z IKEA a prezentovali ho jako hodnotné básnické dílo a ptali se těch lidí a oni za to nabízeli, že by za to dali těch $1000 a tak dále. Jo, protože jak dneska poznat, co je prostě pěkný, je realistický obraz a co je kýč. Pokud nejsi odborník. A i pokud jsi odborník, jak poznat, že zkrátka klika položená na
já nevím, na zrcadlo, že to má nějaké přesahy a že to nějak zvýrazňuje pomíjivost lesku, kliky v návaznosti na ztrátu povědomí o zrcadlech. Jasně, takže když to zopakuju, se sumíruju to, co jsi řekl, tak to dědictví avantgardy zůstává, protože ty problémy, které ona nastolila, nastínila, tak fungují dodnes. Rozhodně. Takže avantgarda posunula umění o neuvěřitelný strašně daleko. A samozřejmě způsobem, který je sice destruktivní, ale přeci jenom ty hranice umění posunula. Tak, takže to pro dnešek asi už bude stačit. Jasně, však Šalda říká, že musíš trpět a musíš prožít tu bolest tvůrčí, abys něco vytvořil. Takže tady si myslím, že by se to tak dalo skrze dekonstrukci nějaký novej vznik. Ano, takže příště bychom si možná mohli promluvit o Šaldově triádě spisovatel, umělec a básník, ale pro dnešek už to stačí. Tak jo, mějte se, čau. Pořad Na potítku můžete sledovat na YouTube a na Facebooku. Více o projektu také na webu www.napotitku.cz.